Tenhle díl si budu pamatovat jako málo kerej. Vy jste? Můžu. Karel, který tady dělal měsíc a půl, který mu dluží tady ten pán 17 tisíc, jako. No, ty to ani nevíš, jako jo. Ne, ty teda akorát piješ kafičko, kouříš cigárka. O ničem jiném nevíš. Já vás dneska vidím po druhý v životě. Viděl jsem vás jednou v kuchyni, jste tady byl na zkoušku, si pamatuju, jako. Matěj, no, jo. A potom jsem tady dělal měsíc a půl. Vy ho znáte, toho pána? No, já vím, že tady vařil ten červenec, že jsem nastoupila. Fajn, to jsme se bavili o tom, že dostanu o tebe prachy. My dva. Jo, to jsme se o tom bavili. Určitě ne, tady. Ne, ty jsi tam akorát byl kafíčko a kouřil se cigárko. Nic jiného. Já vám znovu říkám, že vás vidím po druhý životě. To je mi úplně jedno, viděl jsem je po druhý, když jsem si přišel pro vejplatu. Vím, že tady byl nějaký... Pro vejplatu jsem si přišel, ty vole, blbej. Chápeš to? Já jsem si přišel pro své peníze, který jsem tady odpracoval. Dopadne se mě, ty vole, bude chytnout pod krkem, vole. Tohle to snad ani nemám zapotřebí poslouchat, jako fakt to nemůžu. Ty vole, nezvedej se do prdele, kam jdeš? Vážený pane, seberte se a běžte odsud pryč. Já bych chtěla vědět, kdo vlastně jste. Vy jste tady pracoval? Jo. A jako co jste tady pracoval? Jako kuchař. A můžete mi říct vaše jméno? Carlos. Vy jste ten Carlos, který si mi sem telefonoval a objednával si tady ty fiktivní skupiny? Jo, jo. Aby mu udělal nějakou škodu, jak si mohl, tak na kružky. Jo. Těch 25 lidí, objednal jste 25 kolen, 25 plat. To jsem udělal. A vy jste sem taky telefonoval? Mhm. To jste vy? To jsem já. Protože mi nas***li. Kolik vám dluží? Podle vás, tady pán. 17. 17 tisíc. A to neberu úroky. Jo, vy neberete úroky. Tohle celý jste si zespal sám. Já vám můžu přát akorát hodně štěstí, až se s tou budete prostě hrabat ven. Jestli jste mě pochopil, já považuji svoji misi za splněnou víceméně, jako bylo.